Zdarec, naši milí diváci, tak jsem tu zase. Já vím, že jsem sliboval, že tenhle týden už se neuvidíme a původně jsem ani neplánoval, že bych dneska tady zase s vámi strávil večer, ale jelikož jsem dneska vydal recenzi na jednu hru, která vyšla relativně nedávno, takže se to dá považovat za čerstvou novinku, tak jsem si říkal, že nic není starší než včerejší zprávy a že zítra nebo pozítří už by to nemělo ten správný zvuk a rozhodl jsem se teda, že se tady večer ještě postarám o takovou menší propagaci jak recenze, tak té hry samotné. Vítám vás dneska u Monster Energy Supercross, the official video game. A já jsem samozřejmě Lukáš, Chaos4.cz a vítám vás tady. Rovnou na to vítáme a půjdeme si říct v kostce, o co jde. Jestli nevíte, o co go, nebo jste to teď zapli, říkáte si, sakra, vidím tam Monster Energy, to zase bude nějaký energeták, nějaká blbost, tak věřte, že úplně blbost to není. Jde o oficiální hru, turné nebo šampionátu nebo podniku Monster Energy Supercross, který spadá pod AMA licence, což MAA zkrátka, nebo AMA takhle, AMA. Jde o zkrátku americké motocyklistické asociace, která má pod svojí záštitou tady ten americký turnaj. Jde o motorky, supercross, jak určitě teď vidíte, není to kolo, je to motocykl, crosska, ano, to tak jenom těm, který znajdeme tomu auta, tak abych to nějak přiblížil. A tady ten podnik je v Americe hodně populární, hodně úspěšný, jeho tradice sahá, oficiální tradice sahá někdy do 70. let minulého století, nicméně takovýhle ty pokusy o ten turnaj nějaké kompletní už se zkoušely ještě asi dejme tomu 20 let předtím. Přesně to nevím, já jsem si to googlil, ne zase, že bych byl tak chytrej, ale tak abych, když už teda něco hraju a něco recenzuju a o něčem chci mluvit, tak samozřejmě taky musí vědět, o čem, že jo. Takže to je k tomu. A co ještě potřebujete vědět, je, že za tady tou hrou stojí studio Milestone. Já jsem je v recenzi nazval za legendy z Milána. Svým způsobem je to pravda, protože za dobu své existence, což dělá Jářku nějakých 24 let, tak vydali kolem 50 her už skoro. A tohle je jejich letošní první. Můžete od nich znát, dejme tomu, starší díly VRC, MXGP, MotoGP, jo, dělali Superstars V8 a tak dále, pokud jste v obraze, tak jenom abyste věděli, co jste si od nich dřív mohli zahrát. Je těch titulů prostě hrozně moc a jsou to takový, řekněme, rutinéři. Jo, Milestone si držejí takovou nějakou tu svoji laťku, i když já si osobně myslím, že mají teda mnohem navíc, než to, co předvádějí, tak se nikam moc dál nepouštějí, vždycky si vyberou nějakou licenci, tu získají, nebo jestli se jim nabízejí sami, to teďko netuším, a prostě se vydají dělat to, co umějí nejlíp, a to jsou buď rally hry, anebo teda takovýhle ty jednostopí stroje. My se tady na to tady mrkneme, o co go, co tady ta hra nabízí, vy můžete vidět, že ta nabídka je poměrně, nechci říct chudá, ale jako prostě je to oficiální podnik, nemůžete tady očekávat, že tu bude něco víc než jenom to, co nabízejí ty skutečné závody, takže tady v tom pěkném menu, který se mi tady upřímně líbí. Líbí se mi, jak je to takhle udělané, že se to točí kolem toho závodníka s tou jeho motorkou, protože vlastně o to tady jde. Nemáte tu žádný tým nebo takovýho. Tak vlastně všechno, co tady máte, tak je vlastně single player, kde si můžete vybrat buď šampionát, to je, že si dáte ofiko nebo si postavíte vlastní, ten šampionát samozřejmě. Pak tu máte časovku a single event, což je vlastně takovej jakoby quick match nebo rychlej závod, že prostě ťuknete, jedete. Samozřejmě myslím si, že pro většinu z vás je nejzajímavější kariéra, kterou zrovna tady v tom momentě jsem tu tady nechal někde u kategorie 250SX, což jsou 125 kubaturou. Teď se určitě sluší říct, že v Americe se jezdí ty kubatury 2, 125 mají kategorii 250SX a 250 kubatura spadá pod 450SX kategorii. Ta nižší 250SX je ještě rozdělená na západ-východ, jo, takže se zvlášť závodí na západní straně státu, zvlášť na východní. Celý ty závody vlastně probíhají na stadionech, tam to můžete vzadu vidět za těmi jezdcem.
systém, jde o stadiony, jde o závodní dráhy, dejme tomu, v Daytoně se taky jezdí například, tak tam máte ten závodní okruh známý, tak i tam se, dejme tomu, staví tady ten, jak to říct, pískoviště pro ty motorky, takže se to vlastně jako vždycky uskutečňuje v nějakých větších areálech, ne, že byste si to strčili, dejme tomu, na vaší vesnici do kulturáku, to určitě ne. Je to, má to plný licence, tady ta hra, jo, takže kamkoliv se podívám, když teď konce tady odkloním od toho, co vlastně jakoby je náplní té hry, tak tady můžete vidět, tady jsou sponzoři, všechno to jsou známý značky. Jak už jsem říkal, nebudujete tady tým, takže ty sponzoři vám jakoby plnějí takovou tu náhradu za ten tým, který byste si, dejme tomu, v jiných závodech dělali. Tady jednoduše si vyberete toho hlavního sponzora, tamhle potom vidíte, jaký od něj máte odměny a samozřejmě, že čím lepší a náročnější sponzor, tak tím po vás chce, abyste dosahovali lepších výsledků, ale na druhou stranu vám taky za to dá větší obnost potom, když toho dosáhnete. A když jste první. Já se tady držím nějak v tom středním proudu a upřímně se tak ani nehodlám držet toho, kolik mi za to dávají, ale jak se mi líbí ten potisk na té motorce, jelikož ten se už pak dál nedá měnit, přímo tady ten hlavní, jak tady vidíte, tak si vybírám sponzory podle toho, takže kdybyste třeba chtěli modro-červený, tak si vyberete, dejme tomu, VP Racing nebo tady Parts Unlimited a tak dále. To samé se vlastně týká i co máte svoji motorku. Tak opět, tady vidíte známý kousky, který všechny podléhají licencím. Pojď dolů, tak potvoro. To samý, jako jste to viděli předtím, tady si dáte konfiguraci, máte tady jak pod plates, tady nenajdete SPZ-ku, ale týká se to toho vašeho čísla závodního. Tady jsou components color, což jsou vlastně, že si můžete vybrat vlastní barvu ke všem komponentům, který se tam dají koupit nový na tu motorku. To se mi upřímně na tady té hře moc líbí, že tady si můžete vyměnit úplně cokoliv. Máte tady jiný, teď co jsem to tam dal vůbec teďkon, jo, máte tady teďkon hand, tento nonce, to je na Ježiši Maria, jak se tomu nadává, no prostě v ochranu na řídítka, jo, ona teda není moc teda levná, 5000 koukám jášku a nic na tom není. Takže tady si vlastně můžete úplně cokoliv si tady, co vás tady napadne, tak si můžete přizpůsobit, jo? Vlastně cokoliv byste teoreticky mohli koupit na skutečnou motorku, tak to koupíte i tady, jo? Já tam teďkon frknu, dejme tomu něco tadykovýhleho. Moc nekoukejte na vkus, já žádnej nemám, takže co mi přijde pod ruku, to tam narvu. Každopádně teď jste teda viděli, jak se mění taková ta nefunkční část, jo, to samý se dá říct, že tady držáky řídítek jsou taky takový, jakoby spadají do té nefunkční kategorie, protože vám to v ničem nepřidá, ani neubere na tom vašem výkonu. Pak jsou tu ale věci, které už jsou potom hodně platné a dejme tomu tlumiče. Jsou to brzdy, jsou to, vy to tady neuvidíte, protože já už je mám, ale když bych tam chtěl dát zase původní a teďkon zase, co jsem tam měl tady ty, zpátky, jo, tak vidíte, že u handling, což je ovladatelnost, že mi to stouplo, takže to jsou funkční věci, které když si dáte nový, tak vám to okamžitě něco hodí jakoby k dobru. To samé jsou tady brzdy, kdybych tam teď chtěl naprat Brembo, který stojí 50 litrů, tak vidíte, že se mi automaticky zvětší brzdná síla. Tady to většinou známe opravdu u těch lepších her a jsem moc rád, že to sem zandali. Tady máme ty barvy těch komponentů, jak jsme se o tom bavili, můžete si i, pardon všem motorkářům, i blbej řetěz si můžete, dejme tomu, nabarvit, nebo tady serpetičky od brzd, jo, takže můžete mít, dejme tomu, i červený řetěz, pokud chcete. Já tady upřímně nevím, kdo by teda do ruda lakoval řetěz, ale nevím. Motorkám jakoby tak v reálu moc neholduju, takže třeba i takové věci se najdou. Nicméně to samé se týká i závodníka, ať to máme za sebou, tak i toho si můžete upravit dle své libosti. Jo, tady jsou vlastně helma, brejle, celkově ten jeho, jak se tu nadává, závodní trikot, bodky, chránič krku a tohleto teďkon, jo, to je nařiď. Nápis na řík můžete taky strčit, jo, tak tam dáme loser třeba, to se ke mně bude hodit dneska. Jo, tak to je noktý tamtor customizaci, která tady z mýho pohledu je místo toho, že si tady neděláte vlastní tým. Jak vidíte, dole je message board, která vám, jsem z toho zase vyjel, potvora jedna.
Dole je message board, kde máte vzkazy od fanoušků, od asociace a mají vás motivovat k tomu, abyste, dejme tomu, dávali lepší výkony. Já si myslím, že to absolutně k ničemu nevede. Lepší výkony potom nepodávám teda mezi náma a spíš se vždycky jako usměju nad tím, jak jsou tam vždycky všichni pozitivní hrozně a všichni vám strašně fandějí. Můžete si to tady vyfiltrovat jenom na základě, dejme tomu, komentátorů AMA, fanoušků, sponzorů a podobně, jo. Tak ke všemu tak nějak. Potom tady vidíte, že jsou tady globální výsledky a co by vás mělo zajímat ještě víc, tak jsou závodní možnosti. Jak tady můžete vidět, nastavit se to dá relativně široce. Ať je to od závodu, jestli chcete jet na one shot, real thing nebo semi-pro, vlastně tady si naslevujete délku, jak moc chcete mít skutečný ten samotný závod. Jestli vám stačí si odjet jenom ten hlavní závod, nepotřebujete kvalifikaci, tak fajn, dáte si one shot, odjedete si jenom hlavní závod s tím, že startujete z posledního místa a pokud jste dobří nebo máte lehkou obtížnost AI, tak se dostanete lehce dopředu. Potom, když už jdete dál a vyberete si buď The Real Thing, anebo Semi-Pro, tak je tam ještě do toho potom začleněná kvalifikace, kdy na základě toho, kolikátý dojedete, potom startujete. Klasika jako v každých jiných závodech, v té vyšší kubatuře 450, je tam pak ještě, Ježkovi oči, je tam pak ještě semifinále, který jakoby předchází té hlavní události. Tady potom máte délku samotných závodů, jestli chcete krátkou, což dělá 4 kola, jestli chcete medium, což dělá... Ježišimaria, což dělá jednou tolik, většinou to dělá kolem 10 minut. Kolem 20 minut a tady potom vlastně vidíte realistickou, což je ta nejdelší, jo, tam už potom jezdíte v řádech desítkách minut. Umělá inteligence je tu hodně široká, máte od nabídky pod realistickou, po very easy, medium, hard, je to klasika. Já doporučuju jet tak na tu easy medium, protože jak za chvilku uvidíte, umělá inteligence je tady dost svérázná, dělá si co chce a nic vám nedá zadarmo, protože je neskutečně hloupá a agresivní, jak pes, kterýmu se chcete sebrat kost. To si hnedka ukážeme. Důležitá je psychika, jestli chcete asistovanou nebo normál. Když si dáte asistovanou, tak prostě vám do toho kecá umělá inteligence, de facto vám pomáhá s řízením počítač. Já říkám, čertovem, kašlat na to, když je to oficiální závod, má to být normální. Tady, co se týká brzd, jestli chcete nějak taky řídit tu kontrolu nebo ne, já mám on, připravuju se tím o bonus, což je můj problém. Ride Wait, o tom jsem ještě nemluvil, tato hra, jelikož se snaží být aspoň trochu simulátorem, nebo když jí dáte šanci, tak může být hodně simulátorem, tak vás nechá tady i pracovat s vahou závodníka. Co to přesně znamená, co to ukazuje, to si řekneme při samotném závodě, zatím jenom potřebujete vědět, že já osobně doporučuji vykašlat se na semi-automatic a dát manuál, abyste si s tou vahou toho závodníka mohli dělat, co vy chcete a mohli jste si ji sami přizpůsobit. Transmission, což samozřejmě chápete, to je řazení, do toho já se nehrabu, takže semi-automatic, klasicky si to dělá, co chce. A rewind, to můžete znát, dejme tomu, já nevím, ze starých gridů, z Forzy nebo z jiných závodů, prostě klasicky si chcete přetočit foil nebo nechcete. Já říkám, že žádný rewind, radši si dám znova celý závod, jelikož mám tady short, tak si myslím, že mě těch 4-5 kol nezabije, když si je dám znova. To tak k nastavení. A myslím si, že není od věci, když půjdeme na samotný závod. Jo, ještě jsem zapomněl říct, když vlastně vy začínáte ten turnaj, tak nedostanete jednoho z těch licencovaných závodníků, který tady jsou a proti kterým jezdíte, ale vyberete si vlastního týpka. Toho, co mám já na té motorce, tak věřte mi, že to je ještě jeden z těch hezčích. Ačkoliv vypadá jak mlok nebo půlec, tak furt je to ještě ten z těch hezčích a jakkoliv se tvůrci kasali s tím, že mají od skutečných závodníků skeny obličejů, tak věřte mi, že potom na stupni vítězů nejsou o moc hezčí ani ty krasavci, který mají být podle skutečnosti, takže tady bych si dovolil pochybovat o tom, že se opravdu nějak dělali nějaký skeny opadu poctivě, nebo se nedostali na tady tu verzi hry. Každopádně, koho by to zajímalo, hraju na původním Xboxu One, není tady to verze pro Xbox One X, nebo respektive nehraju na Xboxu One X, hra sama o sobě podporuje poslední model konzole Xbox One, nicméně s odůvodněním nebo respektive s haldou keců okolo nepodporuje 4K ani HDR.
Můžete si o tom myslet, co chcete, že by to hra neutáhla, nebo že by se stalo cokoliv, ale jak uvidíte v příštích minutách, hra má občas problémy sama za sebou i v takovém stavu, v jakým je, respektive teda na původním Xboxu ten technický stav není úplně 100%, hra si občas trošku dělá, co chce, nebo respektive nejede občas, zamrzá, jsou tam nějaký propady snímků, všechno uvidíte, všechno si ukážem, myslím si, že bude dost času pro toto komentovat. Každopádně, jestli se vy chcete na něco zeptat do chatu, není problém, pište, ptejte se, pokud vím, zodpovím, pokud nevím, pokusím se zjistit, asi takhle, jako vždycky. Jinak tady to můžete vidět, teď budeme v The Dome at America's Center of St. Louis. Jde opět o licencovaný stadion, který, prosím vás, nečekejte, že to budou stadiony, jako třeba vidíte v NHL, jo, posledním. To rozhodně ne, jo, Milestone nejsou EA, nemají jejich rozpočet, nemají tolik lidí, co oni, a takovou kvalitu zase nemůžete čekat, jo. Co je hezký, je ta plocha, jakoby, na který se přímo jede, to, co je okolo, kde jsou diváci, tribuny, tak to je z dálky ucházející, ale moc bych se v tom nerypal, moc bych to neřešil. Každopádně vidíte, že načítání není nejkratší. Docela to trvá. Na původním Xboxu mohlo by to být teda trochu delší, na to, že ta hra toho zase tolik nemá v uvozovkách. Tady třeba můžete vidět ten náhled té trati, mně přijde naprosto hnusný. Jo, to je grafika, jak když to vytáhnete z Xboxu 360. To tady přesně vidíte teď důkaz toho, proč jsem strhával v recenzi body, protože tohle to je. Mně to spíš přijde jak nějaká ta zmenšenina. Jo, jak máte vždycky takový ty zmenšeniny, když se někdo rád třeba staví vláčky, tak tady to mně přijde, že se někdo chtěl doma postavit zmenšeninu supercrossový tratě a takhle to vypadalo. Jo, ta horší kvalita obrazu není díky Twitchi, na který teď přenášíme, ale je to prostě díky tomu, že ta hra nic víc na původním Xboxu nedá. Jakoby tady v té fázi. Jo, samotný závodění je o něco lepší. Což se teďkon teda pokusím dokázat. Jdeme na kvalifikaci, jo, jinak tady samozřejmě si můžete ještě tady nastavit, nebo respektive tady teda vidíte, co se teďkon jede, nebo z jakých částí se to skládá, a tady si samozřejmě můžete nastavit setup bajku, jo, já se do toho moc nehrabu, jo, tady si to můžete i poukládat, já jsem na tohleto jalovej, takže jsem zatím si vždycky nějak vystačil s tím, co tam je nastavený klasicky, takže nějak tak se do toho nepouštím. Každopádně tady vidíte kvalifikace 20 minut, na začátku si vás přebere autopilot, automatika, která si vás takhle hezky protáhne do toho a pak můžete jet. Tak, a už je to pod mojí kontrolou. A já teď budu hodně kecat, takže asi nebudu dobře jezdit, což mi odpustíte. Každopádně, co se týká ovládání, tak levá páčka, ovládáte směr jízdy, kam chcete, a co se týká, jak jsme se bavili toho, té váhy závodníka, tak tu ovládáte pravou páčkou, jo, teď s ním hejbu, a pravou páčkou si vlastně řešíte ten náklon toho závodníka, jestli chcete, aby si třeba přidřepl na zadek, nebo jestli chcete, aby, dejme tomu, se víc předklonil dopředu, dozadu, tak vlastně jeho váhou regulujete to, kam ten motocykl se vydá. Jak vidíte, se soupeřem nehnu, ani kdybych chtěl. Když spadne, tak spíš vlastní debilitou, než já bych ho podtrh. Jo, každopádně tu můžete dělat takovýhle kravinky i... nejsou tohleto motorky založený na... Ajajajajajajaj, pum. U vašeho závodníka se nemusíte bát, model deformace... Jo, on prostě vám to projede, to je hrozný. Model deformace tu není, jo, takže pokud si ustelete přímo na trati, tak přes vás... Předtím jste mohli vidět, že když jsem spadnul já, tak ostatní závodníci mnou normálně projeli. Když na něj jakoby chci skočit já, nebo výjdu tak blbě, že nedej bože mu mířím na šišku nebo na tělo, tak já jim neprojedu. Jo, já prostě dostanu jak venca po palici a už se blížím dolů. Je to další věc, která mi na tom vadí a kterou já osobně považuji za chybu. Každopádně jsem nedořekl tu skutečnost, že se o ty závodníky nemusíte bát, do toho svýho teda, a vlastně o žádný, protože nic se mu nestane, i kdyby si nabil hubu při 150 km rychlosti, tak může být naprosto v klidu, nemá žádný model poškození, ani on, ani vaše motorka, nerozbije se vám to, nemůže se tu zabít chudák nešťastný. Akorát je nepříjemný to, že když se rozsekáte na trati,
tak všichni ostatní přes vás přejížděj, jako byste tam ani nebyli. Jo, mají vás úplně na háku, prostě si přes vás pojedou. Já si myslím, že se mi to v pohodě podaří. Jo, to ovládání té motorky, musíte to dostat pod kůži. Jo, teď jste mohli vidět, že se to tam lehce zaseklo, to je normální, to ještě nic není. To ovládání musíte dostat lehce pod kůži. Já nevím, jelikož jsem nehrál minulý MotoGP, MXGP jsem minule nehrál, minulý díl, takže nemůžu moc posoudit, jak je to odlišný od toho předešlého dílu. Nicméně chvilku to trvá, než dostanete ty reakce toho motocyklu pod svoji kontrolu a než si prostě zvyknete na to, že jak se to bude chovat, co to udělá při doskoku a podobně. Jo, teď jste viděli, že ta mrcha je trochu nevyspytatelná a ačkoliv mi to teda nepřišlo nějaký kritický, tak jsem si nabil tlamu jak Anka řídících. Každopádně určitě využívejte tu váhu toho závodníka, kdybych to bývala nechal na semi-automatik, tak si to řídí z větší části umělá inteligence sama a za mě to není taková sranda, protože kolikrát to neodhadne, co vy chcete udělat, jestli chcete si zatočit ostřejiš nebo normálně. Jo, teďkom, cvak, správně, takhle si mám rozbít hubu, o tom žádná, to jsem pohnojil. Já jsem teďkom něco chtěl, nevím, co jsem chtěl, jo, už vím, co jsem chtěl, ještě k tomu ovládání, samozřejmě máte tady, jo, děkuju za ajch, máte tady samozřejmě ovládání samostatně přední brzdy a zadní brzdy, přední brzdu máte klasicky levou spouští, jak jste zvyklí v závodních hrách, jdeme tam u aut a zadní brzdu si řešíte áčkem. Je to trochu nešťastný z mýho pohledu, protože když chcete pořádně říznout zatáčku, jo, opravdu nějakou ostrou, tak úplně by bylo ideální, kdybyste si samozřejmě dali levou páčku úplně na doraz, k tomu si pomáhali ještě vahou závodníka, jenže to tím pádem máte v oba palce jaksi už obsazený a nezbývá vám už další prst na to, abyste si ťukli na to áčko a dali si tu zadní brzdu, aby vám to hezky smyklo do té zatáčky. Takže to pak dopadá tak, že přeťukáváte pravým palcem jak blázni, tam zpátky, protože jaj. Jo, tohle je takový, s těma bariérama na to si dávejte pozor, já nechám jet. Na ty bariéry si dávejte pozor, protože jakmile padnete přímo na ně, tak prostě ten závodník s tou motorkou neví, co si má s nima to dopočít, jo. Někdy se na nich klidně i zasekne, někdy po nich klouže, občas to vypadá, že se, nevím, že spad asi z mrazu ten dotyčnej. Když máte hodně velkou smůlu a najdete si fakt na špatnej kus té bariéry, tak vás taky může trochu odpinknout pryč. Takže pokud můžete, těm bariérám se vyhejbejte, moc na ně nenajíždějte a pokud tak maximálně se vodník, dejme tomu, takhle hezky odpinkněte, jako to dělám já. Každopádně na celý to ovládání tam máte tutoriál, takže jo, výborně, dobře mi tak. Takže kdyby vám tam něco nepřišlo jasný, nebo kdybyste si s něčím nevěděli rady, tak hra vám samozřejmě ráda poradí, máte tam i lehký vysvětlivky k tomu, jak byste měli v jakých zatáčkách brzdit. Já si myslím, že ty vysvětlivky jsou docela trefný, že tam máte, dejme tomu, dávkovat plyn, nebo že si máte sem tam ťuknout i na přední a zadní brzdu a podobně. To tam prostě všechno najdete. Každopádně, když to chytíte, tak to má příjemný adrenalin, já si myslím, že ta hra má dobrý tempo. Je na ní cítit, já nechci, je na ní cítit ten, jakoby ta rychlost toho, já ty bariéry nestáším. Je tam cítit ta rychlost té jízdy, není to jakoby třeba v jiných závodech, že si to šinete vysokou rychlostí a nemáte ten pocit z toho, že tak rychle opravdu jedete. Tady ten pocit máte a už když jedete relativně pomalu, no tak jeď. Když jedete relativně pomalu, tak to jakoby má ty koule a máte jakoby aspoň trochu podvědomě strach od toho vašeho týpka na té motorce. Každopádně, jak teďkon vidíte, ty kvalifikace jsou, já říkám, že jsou kvalifikace těžký a je na nich krásně vidět, jak je umělá inteligence buď blbá záměrně, anebo neumyslně. Protože dostat se v kvalifikaci na tu vaši dotyčnou obtížnost, na lepší pozici, nějakou přednější, je docela výzva. Jo, to už musíte sakra zamakat, abyste se tam vešli. A není to samozřejmé, že si tady budete chvilku kroužit a oni vám ty přední příčky aspoň v první desítce nechají. To rozhodně ne, naopak. Mně to přijde strašně těžký, ty kvalifikace.
a myslím si, že jsou udělaný takhle do jistý míry schválně, aby vy jste se prostě motivovali k tomu zajet to ještě o kousek rychlejš, ještě si ubrat tamhle setinku, tady to krouhnout trochu rychlejš, tady se vyhnout tomu ty blbý bariéře, jo, nebo prostě a podobné věci, protože potom při samotném závodu mě naopak přijde ta umělá inteligence, že jakoby vypustí, nebo ne vypustí, ale už není taková rychlá. Většinou už ani není schopná mít ty samý časy, jako měla tady, jo. Nemyslím si, že by to bylo zrovna tím, že Ježišmarja, si rozbiju hubu, ne, dobrý. Jo, a tady to prostě vidíte, oni do vás strčej a nic se neděje. Další věc, která je naprosto na prd, je to, že vy jste tady pro ně vzduch. Umělá inteligence vás naprosto ignoruje, nezajímáte jí prostě. Že tu jste, je sice hezký, ale svým způsobem je to váš problém. Protože oni se vám nevyhnou, což teda po nich ani teoreticky nikdo nemůže chtít. Pokud se podíváte na internet na nějaký záznamy ze Supercrossu tady toho, tak zjistíte, že tam lehké, jak to říct, lehké zákeřnosti jsou více než povoleny a k pádům dochází opravdu hodně často. Takže to tady po nich nikdo ani nechce, ale fakt je ten, že prostě vy s nima nehnete, jo, když pojedete, sakra ty potvora, jeď. Když pojedete souběžně, nebo nedej bože, nějak se budete s nima přetahovat, tak ve většině případů budete vy ty, co si nabijou hubu, ne oni, jo. Takže to mi trošku na tom vadí a je to, já nevím, prostě ono je to, jakoby tady to je v dost hrách, že dejme tomu nevytlačíte soupeře nebo takhle. Bývá to často i problém závodních her, co se týká aut, takže určitě to není jenom, že bych tady teďkon hledal chyby na Milestone, to každopádně ne, ale jako je to nepříjemný, jo, teďko vidíte, jsem zase ty vedo, a to jsem si už myslel, že jsem se někam posunul, jo, posunul, tak do killu akorát, jaj, máte samozřejmě vždycky 3 vteřiny na to, abyste se vrátili zpátky, někdy to stačí, někdy to nestačí, dávejte si pozor na komisaře, nebo na ty chudáky nebohý, který tady čekají okolo. Samozřejmě přejet je nemůžete, většinou když na ně zamíříte, tak vás trať automat, tak vás hra automaticky respawnuje zpátky na trať a nazdar daragoj. Takže je vždycky lepší snažit se tam na tu trať si se dokolíbat vlastně přičiněním. Možná vám přijde, nebo možná jste si už všimli, že ta trať se deformuje. Deformuje se hlavně vizuálně s tím, že jak tady jezdíte a hlavně čím díl jezdíte, tak to tady začíná připomínat oraniště. Což je pěkný, na efekt rozhodně, jak už jsem psal v recenzi, jestli to má nějaký funkční opodstatnění, z mýho pohledu jsem si upřímně nevšiml. Netáhne mi to do těch line, který tady jsou vyjetý, nějak mě to z nich ani nevyhazuje, přijde mi, že ta motorka jezdí pořád stejně, ať je to tady zvoraný víc, málo, prostě mi to přijde pořád stejně, nečekejte tady nějaký spin tires, kde si to pamatuje snad ještě po hodině tu deformaci, kudy jste jeli, nebo kde vám to dá sežrat, když někde máte vyjetý koleje. Tady mi to jednoduše nepřijde a je, já se posunu, hurá. A možná tady i zajedu nějaký dobrý čas nakonec. Každopádně mě moc nejde dobře jezdit a ještě do toho kafrat, takže neočekávám tady nějaký velký hardcore. Pod recenzí jste se mě ptali, jak je na tom grafika. Za mě je to prostě lepší průměr. Já si nemůžu jako pomoct, nepřijde mi na tom nic nějak světoborného, okouzlujícího. Na těch vzdálených texturách je vidět, že jsou prostě takový trošku obyčejnější, jak jste mohli vidět. Aj, tš, ty kokos, tak to by jel, ty vado, to by jel. To už by nerozdechal. Takže jakoby to už bylo takový ledabilejší. Co je tady hezký, co je podařený, tak se dá říct, že osvětlení, to jsem jak mu vlé ten dres, to je taky takový hodně, jakoby, že to dává pocit toho, že to je skutečný, to se musí nechat, to zase budeme tvrdit, že ne. Ze začátku, jo, tak tohle nebude na skate. Ze začátku jsem i docela neobdivoval, ale přišly mi fajn takový ty efekty toho, že máte tu, ty kokos, tohle nesnáším. Že máte špinavou tu kameru, jak v tom, když jedete proti s těm zářivkám, jo, jak se vám tam nahoře dělá ta špína na té kameře. Ze začátku mi to přišlo jakoby pěkný efekt, pak jsem si říkal, že je to tu vlastně úplně naprat a teda zbytečný, že vám to teoreticky nic nedá. Takže to je spíš tak, komu se to líbí, komu se to nelíbí a celkově nemám moc rád tady ty přepálený lens flare efekty. Nic mi to neříká. Takže
na to mě moc neužije. Nicméně pokud opravdu si chcete nějak užít ty detaily, stačí si dát pauzu, dát si free cam a tady vlastně máte jakoby takovej, jak to nazvat, fotorežim, dejme tomu, můžeme tomu říkat fotorežim, protože tady když si potom, že jo, schováte tohleto, tak si tady můžete, dejme tomu, to vyblejsknout, máte tady natáčení kamery, můžete si to různě posunout, vejš, níž, vyzumovat, přezumovat, jo, takže i tady vlastně vidíte, že jakoby ty detaily těch hlavních věcí, který vy míjíte, tak jsou docela pěkný, jo, nedá se říct, že by ta motorka neměla pěkný detaily, nebo že by byla vyloženě někde hranatá, kostrbatá, to samý váš závodník je docela v pohodě, sympaťák, dok si k tomu nevidíte, buďte rádi, bez toho jsou všichni oškliví, tady máte, že jo, ostatní máte tady hezký rozhled, jak říkám, když už potom jdete dál, ono vás to teda stejně moc daleko jít nenechá, de facto za hranici už pak nikam jít nemůžete, jo, dál už mi to nepustí, ale jako tady prostě vidíte, že tohleto už jsou jenom, tohle už jsou textury na úrovni předchozí generace, jo, tamhle vidíte, že to problikává, jo, všichni stejný, tady jeden ksicht, který je tu napasovaný úplně na všechno, vy na ně stejně nevidíte během závodu, takže je to jedno, jo, nemusí vám to vadit a co se dá, tak se prostě snaží tady zachránit to nasvícení, který jakoby by vám tu dělá ten efekt a hold to v ostatní není špatný zase, jo, to zase se nedá říct, že by to bylo na špatný úrovni, záleží už pak jenom na vás, jestli vám to stačí nebo nestačí, hra stojí to samý, co 3Ačkový tituly, takže nějakých cirka 1700-1800. Takže stačí, nestačí, to už se pak s tím musíte smířit vy, na jaký grafický úrovni to podle vašeho vkusu je nebo není. Jo, já jsem každopádně teďkon v Kelu a tuhle tu kvalifikaci už asi pořádně nedojedu. I když bych teda chtěl, hrozně moc bych chtěl. A nechci startovat z posledního místa, to mě zase ubijou. Každopádně ještě včera bychom si z té hry ukázali tak o jednu třetinu míň, protože v Milestone řešili nefunkční servery, se kterými mají spjatý některé funkce, které si ukážeme až v druhé části streamu. Každopádně dneska, těsně předtím, než jsem vydával recenzi, tak mávnutím kouzelného proutku se servery spravily, takže tady ten problém už jsem ani nereflektoval de facto nějak v té recenzi a to je v pořádku, jinak teda aktuálně je všechno funkční, po té stránce režimů a funkcí, všechno funguje, včetně multiplayeru, ten bychom si teoreticky taky mohli ukázat, ale většinou tam zpravidla moc lidí není, spíš jich tam bývají tak 2-3, s tím se jezdí na prd, když jich tam máte tak málo a byly tam nějaký technický problémky, takže tam bych se, když nebudu muset, moc nepouštěl do toho. Jinak zdravím do chatu Akronima, nebo jo, jo, Akronim, dobře. Já nestíhám moc koukat, tak se omlouvám, jestli to někomu zkomolím. Vítej u streamu a jak říkám, kdyby tě cokoliv zajímalo, ptej se. Jo, on tady jde udělat takovej jeden jednoduchý triček. Já se obávám, že ani ten neudělám. Já jsem teda sice říkal, že to teda není trikově založený, ale můžete tady udělat ten takovej, já nevím, jak se tomu prostě nadává, že jdete bokem té motorky napřed a to potřebuji samozřejmě ten větší skok. Jinak si to můžete jaj, uhni opičáku. Jinak si to můžete samozřejmě naklánět i dopředu tu motorku, když to potřebujete teda zapíchnout dřív. Hej ty, tam si stál ty vado, nikam si nejel a teď mě ještě předjedeš. To se nedělá, ti to jasný. Pracouvej. Jo a zase ty vado, odstrčí mi jak malýho haranta, já ho nemám rád ty vado. Další věc, která by mohla potenciálnímu závodníkovi vadit, je skutečnost, že nevidíte na mapě ty ostatní. Upřímně nevím, na co tam teda ta mapa je, de facto asi jenom teda pro vaši orientaci, nicméně pokud teda si zajedete i kvalifikaci, tak už pak tu mapu nepotřebujete, protože si ty tratě zapamatovat není žádnej velký dořitě. No, mohl mít takový hezký čas, není žádný velký problém. Každopádně bych určitě uvítal, kdyby tam teda byli i ostatní závodníci. Bohužel asi už nebylo přáno, asi už se tam nevešli do paměti nebo respektive do výkonu zařízení. Hele, opovaž se do mě strčit, jestli mi schodíš ty vado, tak já z té motorky slezu a dostaneš na kokostor, pamatuj si, že jo. Jo, to jsem hezky krouhnul teďko, no.
abych ho tak chtěl skopnout z té motorky. Ježišmarja, já chci do toho nějaký mod, tyva, do nějaký strašně nehumání, kde bych ho za toho letu nakop do řítě. Jo, tady to vidíte, to je ten, ježišmarja. To byl ten efekt, že si to šinete motorkou napřed, nicméně nesmíte zapomínat na to, že taky musíte ten trik vrátit zpátky. Takže ne tady machrovat, že jste si vzpomněli, jak se to dělá, ale vrátit ho taky naspět potom chudáka. Nenechá mi to dotočit. No nic, každopádně asi se budu muset teda spokojit s 15. místem, protože už mi přijde, že tu trať znám nazpaměť a jezdit s nima už mi nebaví. Každopádně teda nepřijde mi, že bych jel nějak hrozně na to teda, že jsem si párkrát vymáchal hubu na té trati a vidíte, že teda jako by jsem časově teda nedal nějaký pěkný výkon a uvidíte, že v závodě bych neměl mít zase tak velký problémy se dostat někam dopředu. Takže jo, přehoupni to dopředu, ať se nabiju tlamu ještě jednou. Sakra. Pam, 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 pam. Jump! Everybody! Jak se vždycky zpívá v těch dnešních písničkách. Jump everybody, a tady to platí dvakrát. Tak, jedna, dva. Jo, a dotočím zpátky. Jo, dobrý, dal jsem to. Trik se počítá, tak. Jo, devátej, paráda, tyvado, vidíte to. Co jsem ještě, tyvado, dal? To jsem ještě dal jak pán, tyvado, devátej. Tak, dobře ti tak, jsi se rozbil, to ti patří. Zmetku jeden. Tak, jinak do chatu teda zdravím i Zídýho, Koupce a Kedise, který se teďko připojili. Zdravím vás, vítejte u našeho streamu dnešního. Hele, já si myslím, že ve slevě ta hra bude dobrá. Ve slevě a po pár pečích. Upřímně si myslím, že pár aktualizací to potřebuje, což asi bohužel uvidíte teďkon. Jestli teda během odpoledne nebyl nějaká aktualizace, o který nevím. Jako vidíte, že zase nestrácím tolik, jenom 2 vteřiny na prvního, takže to je docela v pohodě, to bych mohl dát. Každopádně jsem to nedořekl, jestli nebyla odpoledne nějaká aktualizace, tak nás teďkon čeká trochu sekavé údolí. Zamrzávací, a to je přesně to, co je na té hře třeba opravit, aby to nedělalo. Protože to mě tam dost sejří a nemám to rád. Jinak tady to, co tu vidíte, tak to jsou vaše milníky kariéry. Jo, tady vidíte, co se po vás chce, nebo co máte de facto sbírat, na co byste si měli dávat pozor, nebo respektive po čem byste teda měli chtít jít, jo. Jsou to kredity, jsou to body prestiže a jo, najetý kilometry a takovýhle ty věci, tak abyste vyhráli všechny turnaje a takový společně podobné věci, když to tak řeknu. Freestyle, hele, vůbec freestyle tu není. Je tu jenom to, co vidíš, teoreticky si teda můžeš tak nějak jakoby jízdní freestyle si musí potom můžeš dělat na, dejme tomu, vlastní trati, což si ukážeme, ale jakoby, že by se tu dělali nějaký triky nebo nějaký přemety, otočky, jo, na co jsou lidi zvyklí z těch Extreme Games, tak to tady není. Tady jediný trik, který si mohl vidět, tak to bylo tím, že jsem šel motorkou napřed, to je vlastně jediný, co se tady dá dělat, víc nic, pak už se to jenom fakt týká jedinýho, a to, aby si vždycky dojel z bodu A do bodu B. Nic víc. Tohle jsou prostě čistý závody. Abych ještě odpověděl i na poslední otázku. Bohužel split screen to nemá. Split screen to evidentně nemá z toho důvodu, že při optimalizaci, kterou to má, tak by asi ta konzole bouchla. Se obávám, že původní Xbox One je rád, když utáhne ty závodníky, který tam jsou. A neumím si představit, že by to musel vykreslovat dvakrát. To možná tak při polovičním rozlišení nebo bez jakýkoliv efektu. Ale split screen to bohužel nemá. Je tu jenom online multiplayer a to de facto to, co si viděl teďkon. Jo, takže klasicky jenom ty závody tady v těch arénách, ale nejenom na licencovaných tratích, může si tady do multiplayeru vzít i svoji trať. Jak říkám, ukážem si klidně hned, jak tady to dojedu, bez tak počítám, že dostanu na prdel teďkon pěkně, takže to bude fičák, tohleto.
Nicméně potom v akci určitě jakoby hra, která bude, si myslím, docela žádaná. Ona to nemusí být špatná hra ani teď, pokud nemáte zase tak vysoký nároky a jste fanouškama tady toho sportu nebo celkově motorek a prostě Milestoneu fandíte, se dívám jejich styl, tak jako to určitě koupíte, protože to zase nevybočuje tak moc od toho, na co jste tam to zvyklí. Ježišmar, já se teď pomodlím, aby ty vado se mi to nekrafalo. Jo, tady si pěkně přijedete jako velký páni. Jo, ty prskavky jsou taky takový divný, no. Jo, a tady, no, dobrý, vydrželo. Tady zaberete, jo, další. Jo, prostě to jsou takový ty droboučky chybičky, u kterých to máte chuť vzít a rošlapat toho, který to pustil takhle ven. Protože se vsadím, že prostě to jsou detaily, které jsou schopný odstranit, jo. To je, já nevím, to je prostě... Jinak start, na to si dávejte pozor, startuje se tak, že si držíte spojku, nakloníte se dopředu a dáte tam plný knedlík. A pak musíte pustit spojku, když to jde dolů a mě to zamrzne přitom. Jo, viděli jste zase, křaflo se to, prostě to je... Počítám, že první zatáčka, přijde zase zásek. Jo. No, to je vončo, no, Tohle prostě jsou ty důvody, proč hra dostala v bodování u nás v recenzi tak málo. Jednoduše to prostě nemají vyladěný, jsou tam chyby a je to škoda. Jo, ono těch motorek zase za rok tolik nevychází a... Já tě varu, nestrkej do mě, ty varu. Slezu, dostaneš na budku a budeš se divit. Každopádně viděli jste, že... Jej! Kdybych já držel hubu a radši závodil, ty varu. Jinak viděli jste, že s kvalifikací jsem měl relativně problém, zase ty vado. Už to zase laguje, ty vado. Nejhorší je, že vás to potom rozhodí a ono jakoby ten jízdní model, nebo respektive to ovládání té motorky, který už tak není moc lehký, tak jakoby je pak ještě těžší díky tomu, že jakoby se vám tam dělají takovýhle drobný chybky. Každopádně k té umělé inteligenci tady vidíte, že ty vado v kvalifikaci vám to dává čouda jako prase. A tady potom dojedete k samotnému závodu a vlastně zjistíte, že je to docela v pohodě, že si to dáváte, jo. Zatímco předtím jsem jim nestačil, byl jsem ty vado v posledním kole devátej, tak teď jsem tady v klídku první ty vado. Jo, ani ne po prvním kole, vlastně chytil jsem na začátku slinu, už si to tady frčím. Takže jako to je prostě umělá inteligence podle Milestone. To de facto není inteligence, to je prostě debilita tohle to umělá. A o debilitě bych měl radši držet hubu, protože teď jsem si jí málem rozbil. Výborně, frč tam. Pink. Jako když to nepřeženete, neuděláte kravinu, nespadnete, nebo si někde nenabijete kokos, tak de facto prvních pár zatáček a jste první. Jo, nemáte prostě o čem. A to se bavíme teď o úrovni medium, myslím, že tam bylo nastavený. Takže to je, až mě to přijde teda až nějaký moc lehký teď, ale teda mezi náma. Nehybnula se ta obtížnost, nebyla tam nějaká jiná, nevšimli jste si náhodou. To jako přijde strašně lehký teda. Jaj! Zpátky na trať, rychle, jeď. Jo, a to je právě ono, že mi teď docela vadí, že na té mapě nevidím, kde je ten za mnou. Jako můžu se sice podívat, dejme tomu občas, kdo na mě kolik ztrácí. 10 sekund na mě ztrácí druhej. Tam musela být nějaká špatná obtížnost, hergot. To muselo být easy, ty vado, minimálně. To není možný. Nejsem takhle dobrý, jako zase. Jaj! No, zase to udělalo takové. A jo, tak jakoby takový ty menší zasekáníčka, jakoby z toho se nestřílí, jo. Z toho kurdě nedostanete. Je v pohodě. Ale jako je na tom prostě vidět, že ta hra ještě potřebovala trochu ladit. A nebo se naši drazí v Milestone jednoduše... vyprdli na optimalizaci pro původní konzole. Řekli si, že když u PlayStationu mají pročko a my když máme Xbox One X, takže si máme naprdět koupit si asi je. A že optimalizace pro původní Xbox může jít do kelu. Buď jak buď si myslím, že dřív nebo později vás musí chytit stereák jako svině tady přitom, protože když ta umělá inteligence vám dělá to, co vám dělá, že je o dvě zatáčky pozadu, tak jakoby buď to fakt musíte naprat na tu realistickou,
kdy pak zase při kvalifikacích se de facto nechytáte na to, abyste si zajeli nějaký, nebo abyste si vyjeli nějakou lepší pozici. A nebo se prostě smíříte s tím, že pak si tady jezdíte 4 kola sami, nedej bože, když si dáte realistickou dílku závodu, tak to už jste v kilu úplně. To tady budete půl závodu jezdit sami a modlit se, abyste dojeli ty, který si to tam sviště někde poslední. No vlastně co kolo, tak to mám vteřinu náskok na nich, ty vado navíc. A to fakt nejedu, ani zdaleka nejedu tak rychle, co by se dalo jet, ty vado, jo, protože jak s váma tady teďkon kecám, tak nestíhám úplně si přibržďovat, jak bych potřeboval. Ani ty ideální stopy si, jojoj, nedržím úplně, jak bych měl. Na druhou stranu si zase můžu dovolit dělat chyby, protože jako oni vám pro ně dávají prostor úplně v pohodě. No. Naopak, já ještě nabírám, ty vado. No. Se musím povědět, jaká to byla obtížnost, protože tohleto, jestli tohleto je medium, tak už jsem já fakt takový dobrý skiller, nebo jo, tak pěkně tričkem. Tak, a zabil jsem ho na konci, chudáka. Jo, Koubec, souhlas prostě, ty, a zrovna na tomto začátku, kde to máš nejdůležitější, jo, kde prostě potřebuješ mít tu linku té jízdy čistou, tak tam se ti to prostě krafne a já nevím, no. Je to těžký s nima, s klukama ušatýma. Já jsem je v recenzi nazval, že to jsou legendy z Milána, což i svým způsobem jsou, protože přitom kolik toho už udělali za ty leta. Jo, tohle jsou ty skenovaný obličeje, super, údajně. Neříkám, vypadám teda mezi nima teda nejhnusnějiš, ale oni teda moc skutečně taky nevypadají. No, jak si to tady sbíráte, jak camprdlíci. Jo, jo, to víš, že jo, to už známe. Prestiže. No, další sponzor, samozřejmě, určitě. Nahraj se, to víš, že jo. No, a takhle je to vlastně při každém závodě. No, opravdu jsem sám tam měl teda medium. No, tak to vidíte, tak tohle to bylo medium, tohle to byla medium umělá inteligence. Ach jo, kvalifikace naprosto tragická, byl jsem rád za 9. místo, ty vado, líp jsem to nedal. A panečku, podívejte se, závod, první dvě teda zatáčky, první místo a zdarec, konec, ty vado. Jo, fešák jsem, hele, strašnej, ty vado, no v té hře, to je, já mám vždycky to do kliku, jo. Já v Sea of Thieves jsem dostal tyva do příšerů, tady jsem dostal ošklivýho. Já se z toho zvencnu jednou, tyva, mě ty hry nemají rádi. Ještě k tomu mám smůlu na ty hry, které mají opravdu špatný technický stav, nebo ne špatný, ale horší. Nicméně je teď třeba si teda ukázat i to lepší na tom. Tady ještě vám můžu ukázat, že tady máte ty tutoriály, kdybyste chtěli vysvětlit, jo, prostě tu psychiku, nebo jak máte zatáčet. Nejsou to žádný velký tutoriály, že byste na to koukali hodinu, jo, dejme tomu, nebo nějaký rozsáhlý videa, spíš takový, že vám v jedný dvou větách poraděj, co máte dělat. Myslím si, že stylem pokus omyl si na to přijdete sami a de facto není to nic, co byste teďko neviděli přímo v praxi, to samé, co se tady týká, že jo, na co máte tu vaší prestiž pitomou a jaký tu jsou herní režimy, oni dělají, jako by jich tady bylo tolik, že to potřebuje, ty vado, ještě vlastní tutoriál, jo, tady potom máte vlastně, co se týká závodu, jo, a to je všechno, jo, poslední je track editor. Já vím, no, v Sea of Thieves tam jsou všichni oškliví. Ale teď už je to lepší, já, ježišmarja, to vlastně nemůžu říkat, ona byla no pod NDAčkem, sakra, tak to vlastně nemůžu říct, no tak, ale my oba víme, že už teďkon, nebo respektive, že to bude trochu lepší s tím, jak tam je výběr té postavy. Nicméně, koukám, kolik mám, 54 tisíc, mohl bych tady našemu Joudovi něco koupit hezkýho. Customáčkejte, já si chci tu mojí. Já nechci jinou, já chci svoji nosy vytunit. Tak, nicméně teda musím pochválit, že co teďko rozpravili ty servery, který jim teda dost haprovali, tak to načítání mezi těma jednotlivýma úkonama v tom menu je mnohem rychlejší. On totiž většina z toho
Většina z toho je totiž spojená s onlinem přímo u tvůrců a dost to dělá Braigl. Hele, kuklu mu asi nekoupím, když má na palici helmu, tak helmu možná bych mu mohl koupit klidně jinou. To neříkám, hele, 24 značek, všechno licencovaný, jo, jako co byste nechtěli. Scott, ty vole, 40 000 za helmu, jo. No to mě může skočit, ty vado, víte na co, ty vado. Tomu nedám, tak rád ho nemám, vždyť je ošklivej teda, proč za něj mám utrácet takový prachy, ty vado. To vůbec. Toto radši vrazím do té motorky, to jsou líp investovaný peníze. Jináč můžete si koupit i novou, jo. Nicméně bude to trochu koštovat, dejme tomu, kdyby mě se už nelíbila Yamaha, ale chtěl bych Kawasaki, tak mě to bude stát 200 000. Což není dobrý, protože dostanete zase nějaký zmetek, který nebude vůbec poladěný a zase do toho budete spát prachy. Takže to, co si na začátku vyberete jako první motorku, tak si ji prosím vás držte. A když tak se radši vydejte stylem toho, že si ji budete upravovat, je to přece jenom lepší. A myslím si, že je to aspoň k něčemu dobrý. A konečně tam dáme ty brzdy. Tak, Brembo tam dám. Brembo. No. Jinak tu postavičku už si pak dál upravovat nemůžete, je tam přednastavená, včetně hlavy, vlasů, všeho možného. Jo, tam s tím už nic neuděláte. Jo, do cutscene by se hodila, hele, kukle. No já si myslím, že do cutscene by se tam hodilo cokoliv normálně, ty vado, protože nebo respektive by na něj teda nemělo být vidět vůbec. Ale to chudák ošklivý, no on za to nemůže, nedělejte si z něho srandu všichni. Kde jsme to skončili? Jo, ten track editor jsem vám chtěl ukázat. Za mě asi nejlepší věc z celé hry, jelikož licencovaný závody dřív nebo později prostě pojdou na to, že nemají obsah. Už tam nemáte co dělat, už nemáte co odjet, už jste všechno viděli 10x, 20x, 30x, už máte projetý všechny stroje, které tam jsou. Tak tady je zakomponovaný, že si můžete udělat trať svojí. Jo, v čem to spočívá, je to úplně jednoduchý, primitivní, zvládne to každý, i ty, který drží ovladač v ruce poprvé. Když se tady podíváte, máte na výběr z 8 stadionů. Jo, já tomu říkám arény, ale budiš. Mají to tady jako stadiony, tak jsou to stadiony. Můžete si vybrat, jestli chcete venkovní, vnitřní, jo. To už záleží na vás, jo, jestli chcete oválovej, kulatej, blablabla, takovej makovej, fialovej, to je úplně fuk. Já si dejme tomu vyberu hnedka ten první, protože chci venkovní. Hra si to načte. Doufám. Snad. Měla by. Ježiš, prosím tě, funguje, ne, že vám teď vypadnou servery. Nestrašte. Ne, dobrý. To načte. Jinak vidíte, že tu načítá úplně všechno. Teda. To je takový trošku taky na prd, ale to dá aspoň rychlý na rozdíl od toho závodu. Tak. Ano, já vím, co mám udělat, děkuju pěkně. Máte teda velkou arénu a jako první si teda vybíráte ten start, jo, jak z toho startujete, jak z toho vyjíždíte. Máte tady jich na výběr 10, od malejch, velkých, dlouhých, širokých. Já si myslím, že dáme takovýhle ujo, dvojku. A tady potom, jak můžete vidět dole, různýma pohybama, tlačítkama, už různýma pohybama, tlačítkama, jo, si to můžete posouvat, kam to chcete, jestli doleva, doprava, jestli to chcete proti směru hodinových ručiček, ve směru hodinových ručiček a stavíte si to tady teďkon jak u Maďarů, tam zpátky a snažíte se si postavit nějakou pěknou, fajnovou trať. Já to frknu třeba sem, dejme tomu, tak, a to máte teda de facto začátek, jo, to je základ, na kterém se dá stavět, to je fajn, a tady teď vlastně můžete nahoře vidět, co vám ta hra nabízí, jo, máte tady x typů zatáček, což je úplná paráda, protože můžete mít ostrou, tupou, hodně, málo, jo, tady jsou potom rovinky, tady vidíte hupy, whoops, low, high, half, dál tu máme jumpy, to jsou velký skoky, tady můžete mít až maximálně tady 3,7, jo, ten je tady nejdelší takovej, nebo nej,
Tady potom máte kombinovaný různě, ty tam ani jsem teď moc neměl na té trati. Tady jsou speciály, to jsou mosty, jo, to když to chcete různě kombinovat, proplejtat. A tady potom máte finish line. Nesmíte se zapomínat tím, že finish line musí vést někudy, abyste mohli mít v okruh, jo, protože potom vlastně, já vám to nemám jak ukázat, ale jak jsme tam dali ten začátek, tak jakoby ta zelená část, po té se dá jezdit, jo, že prostě tu traci můžete dát ještě přesto. To, abych to ještě tak upřesnil. Takže my teda začneme, prdneme tam nějakou zatáčku, já dejme tomu, nevím, jestli chci teda zrovna začínat tady tím směrem, nemyslím si, já to chci každopádně otočit a budu hnedka mrcha, napálíme tam hnedka zatáčku na opačnou stranu, to je takový správně sprostý, šup, jednu, šup druhou, jinak můžete si měnit kameru, jo, můžete si ji dát i takhle blíž, abyste na to viděli, kam vám to pojede, což kvituju, protože z dálky je to potom na prd, dáme tam jednu rovinku, druhou rovinku a teď jdeme na whoopiky whoop. Dáme tam tenhle, a ať nežeru, tady dám most, protože čuju, že tam něco budu potom chtít dát. Tady dáme malej whoop, ještě jeden whoop, dáme tady haldu tyknou whoopů za sebou, ať si pořádně nabijou hubu. Tady si dáme zase most a za mostem tam napedu zatáčku, úplně masakrální. Mě napadlo, že jsem tu zatáčku měl taky, ne, neměl, dobrý. To je finish, to nechci. Jo, jinak jakoby těch nabídek je tady zhruba 80, úplně potvrdit to nemůžu, jestli autoři kecají nebo nekecají, já myslím, že nekecají, protože přece jenom je tady toho relativně dost. Co to otočit? Já bych to otočil přímo, jo, no to nejde, jo. Sakryž, to musí jít, tak si tam dáme jednu krátkou, dlouhou. Já už to vidím, jak se tam pod to zase nedostanu. Jo, dobře to tam mám, jo, takže to tady potáhneme pod tím. Tady uděláme... Já jsem v recenzi psal, že mi to do toho strašně připomíná stanc. Vy, který jste moc mladý na to, abyste si pamatovali, co to je, tak Stance byla DOSová hra v 90. letech na Windows, možná to vyšlo pak i na něco jiného, to teďko nevím, já si to pamatuju z Windowsu. Z mýho pohledu to byly jedny z nejlepších aut vůbec, které se minimálně v té době dělali. Měli jste tam tři řitě autíček, mohli jste si tam stavět právě taky svoje tratě, něco dejme tomu, co můžete znát z Trackmanie. A mě to tenkrát hrozně bavilo, strašně jsem se tam na tom, ježišimaria, tady se někdo rozbije hubu, strašně jsem se tam tenkrát na tom vyblbnul vždycky a upřímně tady ty závody mi to hrozně připomínají. Vupík, větší vupík, jo to je half vup jenom, aha, to je chytrý, no, vidíte to dokonce i takhle. Tak to tady zkomplikuju, co to jde. Takhle, zatáčku. Jo, takovouhle zákeřnou zatáčku, jo, no tak to každopádně. Jdeme do ní. Ne, to je ještě krátký na cílovou rovinku. To ne. Velký jumpy, samozřejmě teda se tady na tom teda můžete vyblbávat jak chcete. Já se to teďka teda pokusím nějak rychle dostavět, ať tady nejsme... A co jsem to teďka zmáčkl? Teď nevím, co jsem toho zmáčkl. Asi něco, co jsem nechtěl. Ne, že mi tu trať teď kontrol seberete, potvory jedny. Co se děje? Já chci zpátky do toho. Jaj, tady na mě cikání teďkon. Evidentně si dávejte pozor na to, co mačkáte, protože jsem teď zpáčku křížek, upřímně nevím, k čemu patřil a začínám se bát, že to budu muset asi dělat znova. Já nechci. Načti se ty mesku, ať tam děláš cokoliv. Už vidím, jak to bylo smazání celý tratě, ty vado.
Ne, jo, aha, jasně, otestování tratě. Jo, potom co máte udělaný, tak si můžete i otestovat. Jaj, tak to je hodně sprostá trať tohleto. Jump, dobrý. Ježkovi oči, to je vysoký. No tak. Dobrý, to by šlo, jej. No tak děcka, za tohle to by mě teda nikdo nepochválil, ty vado. Bum. Chudák, a už zase líbá zem, ty vado. Bo jaký květinový dítě tohleto. Plom, plom, šup. Jáhy. Jo, potom tam, kde to ještě nemáte zvoraný, tak tam samozřejmě nic nemáte, že jo. Zpátky. Tak evidentně nejsem dobrý stavbař. Ta začáteční část je taková nějaká pofiderní, ta se mi moc teda nelíbí mezi náma, ale drbatý, nechám to bejt. Jde spíš o to, že vám chci ukázat, jak se to dá celý dostavět, respektive jaká příšernost se dá z toho udělat a že jakoby tu trať potom můžete používat nějakým způsobem dál. O to teďko jde, abyste tady to viděli. Kameru, jo, úplně do detailu si tu kameru můžete tam posunout. A mě to bude teďkom bohatě stačit takhle. Tak, já jsem to chtěl každopádně předtím smazat, tohle jsem vůbec nechtěl. Tak, co s tebou? Já nemůžu, jo, abych chtěl, ale. Dobře, no, tak si teda udělám teda jinou, tak si udělám tady to, no. Tak, dám si tam dlouhou, dám si tam tady ty nízký vupy na to nějaký, nacpu tam 3 metrák, druhý 3 metrák, most, tak to se neptejte, na co ten most bude, to nechtějte to dovědět teďkon. Tak, tady, jsem chtěl udělat táhlou, takhle ji asi neudělám. Sakryš. Počkej, neblbni, ty vado. No dobře, no, tak si tam nechám tady tu už, no, teda, když jinak nedáte, tak co mi zbývá. Jo, je blbý, že to nemůžete jakoby úplně točit až moc, jakoby do stran, kam chcete, že musíte aspoň vždycky nějakou tu. Jo, tady už můžu. Tak počkat. Takhle. De facto si můžete udělat. Můžete si když tak udělat úplnou opravdu blbost normálně, kterou by v životě nikdo nejel, jo, prostě, za kterou by vás spíš každý poslal, vy víte kam. Ale nicméně to je na tom to pěkný, jo, že potom v tom výsledku vlastně si fakt můžete dělat úplně strašný kraviny. A já jsem asi propásl tu příležitost, kdy jsem to mohl postavit přes to zelený. Jasně, ono to tam může jít maximálně na začátku, teďkon už ne. A to jsem prokaučoval, nicméně já se z toho ještě vyvlíknu. A nebo už taky nevyvlíknu. No počkej, tohle se taky musí nějak přehodit, neblbni. No počkej, ty opičáku, já to musím. Ne, on se mnou nebaví normálně, teď on zase, potvora jedna. Ano, tohle chci a chci to rychle otočit, prosím tě, jestli by si mohl být od té lásky. Jo, mohl, dobrý. Ale na opačnou stranu, to je takhle. Tak. Jaj, dámy a pánové, tohle to bude naprosto psychotrať, ty vado. Pam. Čekejte. Haha, já vám dám. Tady bude big jump. šup. Tady se to hezky jakhle zakroutí.
Otáčka. Tak to... Jako já nemám moc velkou fantazii jako tady v tom, takže neočekávejte, že to bude bůh ví jaký. Jsem tady v tom takovej až moc skromnej. Jinak jak můžete vidět, nemáte to moc omezený, co tady chcete dělat. Můžete si tady teoreticky blbnout jak chcete. Nikdo vás neomezuje v počtu dílů, jako to bývá, dejme tomu, a nevím, u tvoření nějakých vinylů, dejme tomu na auta, jo, jak to můžete znát třeba z Forzy, kde si něco nemůžete udělat, protože už vám došly vrstvy, když teda, myslím si, že aktuální limit asi stačí každému, když ho nevyužiju ani já, ale tady si jednoduše můžete stavět až do soudního dne. I když evidentně teda asi nemůžu. A já tam mám křivý jak paragraf. Ono to musí procházet přímo. No tak se nepicněte, no, tak mi to nevyšlo, no. Nicméně teď nevím, jak to... No počká, já to nechci finish, ani tohle to nechci. To chci zatočit trošku. Už to asi nezměním teďkon. To mazání těch posledních není úplně nejlepší mezi náma teda. Protože teď upřímně nevím, jak se probojovat k tomu, abych tam dal... Jo, vůb tam je. Tak to nevím teda. Co teď mačkám? Nevím. Jo, aha, já jsem šel potom dokola. Jej. Omluvte mě zhoršené stavební dispozice. Počkat, zpátky, ty neblázni. No tak je to dopadá, když to postavíte křivý, ty vado, jak řiď. Uf, sa. To je náročný tohleto. Evidentně se mi nedaří můj záměr, který jsem chtěl udělat teda. Jo, to je problém, že když to jednou pokafráte, tak jste docela v ryti, slušně řečeno teda. Protože já jsem si to teďkon pokafrál a dost pěkně teda. A evidentně se to teď se mnou nebaví. Já to tam chci ještě postavit nakonec, prosím. Potřeboval bych tam rovnej dát, ale to už asi se nechytám teďka. Jo jasně, jsem ho dát můžu, ale jsem už ho pak nedám. No tak řekněme, že to není úplně dokonalý. Menu, free kamera. No nic, necháme to teďko uložený takhle. Já sem frknu nějaký název. Chaos 1, dejme tomu. Jasně, to víš, že to chci potvrdit. Dobrož, zpátky. Ještě zpátky. Teď si teda ukážeme, jak ta psychická šílenost vypadá.
To mazání těch posledních kusů by měli ještě nějak odladit, nebo když tak případně upravit do budoucna, protože buď jsem já úplně nepřišel na ten nejlepší způsob, jak to stavět, nebo když se jednoduše někde netrefíte, tak máte docela problém, protože když to potom stavíte dál a dál, tak se dostavíte takhle do killu, jak jste teďko mohli vidět, ale může to být taky tím, že mám vošový pazoury, nikdy nevíte u mě. I to se stává. Jeď, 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 prosím tě, jeď. Jinak od Milestone brzy uvidíme další hru, už jenom 9 dnů nás dělí od super závodu Gravel. To super závodu berte trošku s rezervou, protože si nejsem moc jistý, že dokážou vydat za sebou dvě hry, které budou minimálně aspoň stejně průměrně dobrý, ale uvidíme. Šup, tam, jo, a jo, tak dalo by se na tom jet. Ještě, šš. Chudák. Něco uveje. To jsou zákernosti tohleto. Jako mezi náma, ale jako do jako multiplayeru, to dostou úplně ideální tratě postavit nějakou takovou vůbec rozhovadilost, jako. Ty lidi pak budou čekat bohu, co? Ou, to byl tvrdý dopad. Chudák jeden malej. Trochu psychedelický tohleto, že nevíte, kam máte jet. Bum, křach, nevybral jsem to výborně. Jo, tady už by to potom šlo. No a tady bohužel jsme teda skončili, protože jsem tady... Hej, dobře vykopaná ta jáma, ty vado. Je co vtipný, on opravdu ten editor, tak jak vám to ukáže, že to je, tak ho tady i nechá. To je docela vtipný, teda. To se nedivím, že jsem tady absolutně no nic nepostavil, protože tady už by to nikdo nedal. Každopádně na těch velkých stadionech, jak tu vidíte, tak oni jsou opravdu dost velký a jako myslím si, že tady se můžete vyblbnout až do Aleluja, tady musíte udělat úplně mrtě kreací, jo, já jsem tam chtěl udělat ty porezdy pod těma mostama, aby se to tam střídalo, jakoby tady si myslím, že se můžete vyblbnout a tohle to je asi to, u čeho potom strávíte nejvíc času, až si dojedete jednou, dvakrát kariéru, protože mezi náma, i když teda jsou nějaký DLCčka, který teda teďko jsou snad, myslím, jenom v rámci těch kosmetických doplňků nějakých, tak dřív nebo později určitě autoři do toho něco ještě nacpou, ale že jo, jde o oficiální hru, takže jakoby těžko vám tam dají nějaký obsah, který tam nemá být, který není spojený s tím Monster Energy. Takže jestli tam něco bude příště, dejme tomu v budoucnu spojenýho ještě s tím editorem těch tratí, že by vám tam dali větší množství toho těch tratí nebo těch možností na tu trať, tam máte ten stadion a podobně, že by tam třeba byly další, kdo ví, možný je všechno, každopádně zatím co tam je, to tam je, v materiálech je psáno, že to můžete využít i v onlineu, tak se teď zkusím podívat, jestli by ten můj nedodělek šel nějak aplikovat, i když nemá start a cíl, tak asi teda pochybuju, že by to nějak fungovalo extra rozumně. Asi obávám, že asi ne. Asi ne, asi ne. Fakt se to nedá nějak? Ne, nedá. A jestli bych to nemohl, kdyby tomu nějak jako vylisovat a dělat, že to tady není, nebo... Je to škoda, že tu není nějaký bod, který by to smáznul úplně. Já nevím teďko, jestli teda jenom já tady nechápu prostě, jak to promazat, nebo jako v nápovědě dole nic nevidím, teda, že by tady šlo nějak ten kus dát pryč, takže to jsem trochu ztracenej.
mezi náma teďkon, ale úplně teda. Jakoby vidím, že tu jdou přidat nějaký serepetičky, ale kam s tím, co s tím, proč s tím? Jednoduše vás to prostě nenechá udělat. Místo toho, co už tam jednou máte, tak už tam nic jiného pak místo toho nepostavíte. A to je za mě velký problém tohle. Takže rozhodně si dopředu ty editory promýšlejte, protože jak to jednou zvořete, tak jste v killu a už si to nenahradíte, protože to jednoduše evidentně nejde. Nebo jsem já tupoň obecnej a nevím, jak to udělat já. Jo, počkat. Už jsem na to možná kápl. Ne. Jsem si myslel, že cancel bude třeba jako fungovat tak jako, že jako teda delete. Ne, nefunguje to jako delete. To jsem spíš já ty delete. Nevím, nebudu se tady s tím teďkon zdržovat, nemá to význam. Jo, chci to opustit. Počítej s tím. A na ten multiplayer se můžeme každopádně podívat. Schválně, jestli tam někoho potkáme, kolik tam bude lidí a v jakém stavu to teď bude, v jakém to pojede. Tady to vidíte, Xbox Live a moc tady toho nemáte. Máte tady leaderboards, máte tady create match, máte tady quick match. V obojí je vlastně stejný, jenom s tím rozdílem, že v create match je to váš závod vytvořený. V quick play tady si jenom vyberete, co vás zajímá, jestli tady něco považujete za nutný. Pokud chcete co možná nejvíc hráčů, aby vám to našlo, nebo jakoby tu největší škálu. Tak si vyberete, dejme tomu, not important, myslím si, že pak vám to vyhledá těch nejvíc lidí, co to půjde. A můžeme se zkusit podívat, jak to pofrčí, jak to půjde. Na stream by to nemělo mít žádný vliv, protože přece jenom tohle to si nežere nějak extra hodně dat. Data. Takže pak si musíte chvilku počkat, ten matchmaking chvilku trvá. No a vidíte, jsem tu zase sám, ty vado, to je... A už. Ježišmarja, 181. To bude nějaký divoch, ty vado. Ten mi naklepe fajfky, ty vado. Ve dvou lidech to je takový dost čudný. Každopádně já dám teda ready a... Vybereme si... Jo, vidíte, že tady... Já jsem ještě nic nedal. Tak dobře, no, tak... V multiplayeru si potom můžete vybrat někoho jinýho, jo, ale jako... Jak... Uvidíte, jakoby ty... Já nevím, mně přijde, že ty ksichty vypadají všechny stejně hnusně, jo, takže bude to úplně jedno, prostě koho si teda vyberete. No, to jsou všichni takový teda zoufalci, ty vedou chudáci, to je... A tohle, bo prostě, já si tady nechám tady toho, je to... Zílí, ale souhlasím s tebou. Když si zapneš MXGP3, tak hele, mezi náma já si myslím, že tam, že jakoby ten progres nějaký moc velký v tom zase to rektáme nebude. Deformaci terénu už měl mít předchozí MXGP3, to samý vlastně Unreal Engine taky, to už taky běžel na tom minulý díl. Nějaká ta upravitelnost těch strojů tam je taky. De facto tohleto je pokrok kupředu jenom v tom, že jsou tam jiný licence. Jinak jakoby v velkých úvozovkách je to jenom jakoby přirozený pokračování toho vývoje těch her, jakoby který Milestone dělá v tady v tom odvětví. Takže si zatím nemyslím, že pokud nutně se na to nechcete vrhnout, že byste to jako museli teďko nutně mít, tak určitě bych ještě počkal minimálně aspoň na ten jeden update, co to s tím potom udělá. I když ve světě jsou spokojení, koukal jsem na recenze i na jaký je ten průměr a někde se nebojí dát i 80%, tak jsou asi velký fanoušci, nebo prostě hráli na lepším železe, nebo neměli problémy, co mám já, netuším. Každopádně poslední dobou jsou zajímavý ty hry nově vycházející, který
jsou plný nedodělků, chyb a někde se to omluvit dá, někde se to omluvit nedá, co s ním pak neděláte. A zas to trvá strašně dlouho. Tohle to je výhoda. Když tam nemáte s kým dalším jet, tak vám to tam flákne AI, jo? Jo, jinak se to seká teda i v tom onlineu, což je právě to, co jsem říkal, že... Oni jsou prostě dobytkové, oni jedou přes mrtvoly i sami na sebe, takže on je to úplně jedno. Nicméně i ten multiplayer je úplně to samý jako ten normální závod. Jasně, já ti pojedu po hlavě, hele, nemám s tím problém, kamaráde, vlez mi na hrab, nebo já tobě vlezu na hrab a můžeme tady takhle frčet až do aleluja. Jaj, to jsem nevykrosil teďka dobře. No tak, si neudělám ostudu, hergo. No to už asi lepší nebude. Já se tam vejdu, předjedu vás, uhni. Vypočít to. No je to... Nic si nebudeme nalhávat. Je to jedno, jestli hrajete online, jestli... Děkuju, ty kreténe blbej, ty vado. Jestli hrajete online, nebo jestli hrajete si kariéru pěkně v klídku, ty chyby tam jsou na obou stranách bariéry. Takže je to úplně jedno. Děkuju, že do mě strkáš, ty voce se jeden, hrbatej. A doufám, že jsi teďkon vyjel a patří ti to. Ježiš, ne. Já bych se mohl taky občas podívat, jaká je další zatáčka. A šestý místo není špatný zatím. Já to říkám, tohle to nejsou jezdci, to jsou prasata, tohle to normálně. Prasácký prasata, JZD, tyhle normálně. Tak. Ne! To je pitomej, blbej, za tento nonc, úplně zamaštěná patník tam. Přemýšlím, jak tomu říct slušně a nenadávat. Já se vrátím na tu trať. Ne, abyste mi dali respawn, parchanti, se tam vrátím. Uhni! Šmaria, Josef. To je ideální hra na to, abyste si za sebe vypustili páru, pěkně si zanadávali, zopakovali si slovník z prostých slov. Protože tady je to víc než příznačný. No, moje chyba. Já jsem Jantar. Jako tam ten týpek na to, že měl level vyšší než já pomalu mám ve Forze, tak jasně. Nic jste neviděli, to jsem to neprojel. Jaj. Jednu chybičku tu uděláte a celý závod je v prskavce. No. Pak do něch ještě vlítnete jak malé Jarda. Pátý místo, jak jsem se dostal na pátý místo najednou. Zvláštní. Jestli na mě někdo skočí. A pak skočím na něj. Té piču stiva dohrbatej normálně. A už je to v kelu celý teďko. No, co jsem udělal? Teď jsem jel dobře. Jaj, Maria. No, tak to vidíte. Z hezky rozjetýho závodu je to zase v kelu. A to jsem měl tak dobře najet to na první místo, ty vady. Ach jo. Ten satanista tam, ten, který se mnou jede.
to celý pokazil. Si udělám panenku vůru, počkej, se napíšu to Twitter do Gamertech. Budeš brečet ještě dneska v noci, kamaráde. Ty budeš ještě brečet. To ti oplatím tohleto. Potom, když je ta trať. Jo, to jasně, no to víš, že jo. Já taky jsem v cajku tady s tím. Já mohl být první. Nicméně já mohl být třeba taky doktor věd, že? Blbec, pitomý. Desátý. Co? Zde má desátý místo, ty vole. No víš, jo, blbni, ty vole, normálně. Já mu dám, aby si převážel dozadu a on se pitomec převáží dopředu. Tak to je úplná ideálka. A ať už chytím tak maximálně rýmu anebo spalničky, ty vole. Jasně, víte, že jo. Já si to vemu sebou domů tamto. Ještě lepší, když vám to potom tady čumákuje na cestě, ty vado, někde. Jej, teď bych chtěl tak podvádět tady nasypat hřebíky na silnici, teda na silnici. Kdyby tu jaká byla zpo na cestu. Všechny bych vás diskvalifikoval, že podvádíte. Ano. Teď už to žádná hitparáda nebude. Jo, ještě lepší. Žah ho do toho přímo. Sakra, kdy už bude konec. Už je to dlouhý, jak cesta do práce. Zbavte mě toho utrpení. Ha, dobře ti tak. Pazdráte. Ano, i AI dělá chybičky. Což potěší určitě. Když už je tak blbá, tak to ty chyby dělá. Uhni, překáží, saláme. Brzda, spojka, plyn, plnej, kotel, bum. Teď jsem se zakoukal na to, kolik ztrácím a udělal jsem se mi špatně, ty vedo vaše. Říkám, ty bariéry nebudete mít rádi. Prostě ne. Já už na to kašlu normálně. Já už je to úplně fuk teďkon. Já chci poslední místo, dejte mi ho a... Piču se jeden zdrápanej tam ten první, ty vado. Doufám, že mu bude špatně celý den aspoň, ty vado. Jak se říká u nás doma, aby se posrat chtěl. No tak, pust mě tam. Páne na nebi, na kolik kol to dal. Ten snad dal plný závod, ty vado. Se mi ze spaní bude o tom loku monstr zdát. Čekám, kde mě budou předjíždět ty, kteří jsou první. Jo, tip-top teďko. Potom, když už to umíte a jakž tak si týkáte s tím ovládáním té motorky,
Tak už to vypadá i relativně jednoduše, jo, jenže vidíte i pořád, že... Ne, že bych s tím měl vyloženě problémy, ale... Ty kokote... Normálně ta hra je pro mě, je proti mě zaujatá. Já jsem jel dobře a bral jsem to při kraji tamtom. Jako sorry, ale tohle už je vyloženě předpojatost. Do prčic. Dobrý. Ano, to je prostě vončo. To už potom začnu dělat kraviny úplně. Zbytečně a... Jinak tu hru můžete milovat, ale taky nesnášet jako mezi náma, což... Jak se říká, mezi nenávistí a láskou je mrzká hranice a já ji aktuálně pokouším teda, co to jde. Jo. No tak teď už oporu nikoho nechytím, tam ty už jsou všichni tak daleko, že... Jak tedy ty zábrany jsou fakt jak z kamene, ty vero. Ach jo... Přitom teď mě nepřišlo, že bych jako se nutně musel vybourat a docela jsem si fandil, že to jako vyberu. Dobře, no tak nevyberu. Můžete vidět, že se to mrcasí čím dál tím častěji. To je bohužel běžný. Prostě jak to musí něco dočíst navíc, než tam má být, tak to dělá Braigl. Teď jsem si měl rozbít hubu, nerozbil jsem si jim. A je tu ještě pár věcí na odladění. Evidentně se v dnešní době fakt nevyplatí kupovat nic. Jo, aha, já jsem díky mému AI kolegovi i na solidní pozici. Jej, tam ten zmetek je první. Humus jeden. Jo, tak to mě netěší, no, že jsou taky dlouhý načítací časy i v MXGP3. No tak tady aspoň vidět, že jsem nekecal, když jsem říkal, že prostě to dělá... Že to dělají kluci z Milestoneu, jak prostě na támhle manufaktuře, no. Tím nechci říct, chraň bůh, že to je jenom přeskinovaný MXGP, tohleto to rozhodně ne. Ale jednoduše, když děláte 3 hry ročně, nebo Bajvoko, většinou 3 hry ročně, tak nemůžete je prostě udělat pořádně, ať se na mě nikdo nezlobí. Já se tu ještě jednou, mrknem na nějaký závod, já tu dám Texas, ještě tady dám si šanci si to tu vyřídit s Jouzou. No helejte, má cenu si měnit vůbec nějakýho borce? Ale si ty kokos. Adrian Roman. To je aspoň jméno nějaký. No a všichni jsou fakt ale stejný úplně teda. Blake Baguette. Bagueta ty vada. Tak pojď Bagueta, vymusí tě. Pojedu s Baguetou. Pan Baguette, ty vole. Doufám, že jsem si aspoň vybral tak, kterou znám, Kristovo ráno. To nevím, teda mezi náma taky dvakrát nic neříká. Kde budem startovat? Tamhle, zatáčka. No, potěžko štětivar. Bude hezký. Chci odvetu. C
celá ta hra má takový rokový podkres, což možná teď nepatrně slyšíte. Nejvíc ze všeho je pěkná akorát ta úvodní znělka, nebo jakoby ten hlavní motiv, který se táhne tou hrou, který je takovej zapamatovatelný, dobře graduje, má to pěkný sound, ten zbytek je prostě sterilní herní hudba, kterou můžete slyšet ve stovkách jiných her, ničím nevýrazný, prostě rok nějaký Thunderbolt, tatará, titiri, hotovo. Jo, jdem na to, mě je úplně jedno, kdo se mnou jede. No jen si jeď, chlapečku. Ježiši, já si nabiju hubu, já už to vidím. Rychle na první místo, rychle, čím dřív budu první, tím spíše někdo rozbije. Rychle, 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 rychle. Ne, já to pokakal. Uhni, uhni, ne, ty vole, jdi z těch zábran dolů. Ježiši, to je situace tohle. Já mám za sebou. On mě bude chtít sunat, já už to tady vidím. A taky se mu to asi podaří brzo. Ne, já se sundám sám, kreten blbej, ty vado. Víc jsem tam... Nic, ty vado, to je... To už je zbytečný. Rozčilovat se tu nad tím, jak je... Hloupost některých her obrovská je fakt zbytečný. Jasně, výhodně z té trati. Já tam vlastně nechci ani na té trati být, v pohodě. Já si pojedu po svým a je mi to úplně jedno. Jestli si někdy říkáte, že jsou skuteční hráči v nějakých hrách pěkný svině, tak mi věřte, že umělá inteligence, když má svoje dny, dokáže být ještě 4x tak větší. Uhni, baterko. To je zatáčka tohleto pofusaná, ty vada. Zákeřní ty zatáčky takhle. O ne. Vždyť jsem to mohl hezky, už tam jsem viděl, že už takoby bych si i věřil na nějaký lepší místo. No, teď si můžu zase věřit takhle na prd. Jak já bych ho skop z té motorky. To si nedovedete ani představit. Sakra. Já jsem zase ve šrajtofli. Ne, jak se vám to jednou po tento nonc, tak se vám to tento nonc furt. Noční můra na mňá na střed. No, tak teď jsem to úplně teda vylepšil, děkuju, že jsi mi ještě pomohl. Jsi zlatej. Teď si zase pomůžu já okolo tebe. Jo, tak to bylo tip-top teďko, dobře využitá bariéra. Neblbni, už mi zase chtěl skalpovat. Lump jeden línej. Ježiši. To tu nemůže být nějaký podavač nebo ne podavač, uklizeč nějaký, ty vado. Takových nezaměstnaných je, ty vado. A on tu nemůže být někdo, kdo by to odklidil z té trati. Uhněte, nebo vám skočím na hlavu. A nebo oni mě. Jo, dobře využitý soupeř teďka. Dobrý. Další blbá zatáčka. A je fakt, že blbá.
uhněte. Jedu. No, řekněme si upřímně. Závody aut bývají teda lehčí. Může vás trochu utěšit fakt, že když si všechno nastavíte na ten lehčí režim, jako by ten asistovaný a semi-pro, dejme tomu, tak k některým z tady z těch věcí ani nemusí dojít. Což teda neříkám, že se automaticky z blbý umělé inteligence stane ta nejchytřejší, kterou jste kdy viděli. To rozhodně ne, to se prostě nezmění. Každopádně minimálně aspoň to, že třeba máte nějaký kolize nebo vyjíždíte z dráhy, tak minimálně to by se mělo trošku zlepšit. Nedám, věřím si. Juj, se mi to smeklo až moc. U něj. Bro. Jo. Já mám radost z 8. místa, ty vado, kdybych vyhrál zlatou na olympiádě, ty vado, to je hrozně. Ježiši, ty vado, jeď. Prosím tě, jeď. No tam, to je sice hezký, ale tímhle směrem ne. Už jsem se viděl, že jsem zahlavě normálně. Uhni, ty plameňáku. Ještě na mě zase skočíš. Co nás sledujete bez obrazu, tak se ho prosím vás zapněte, abyste si nemysleli, že tady hrajeme bůh co. Žádný nepřístojnosti to nejsou. Tak. No tak. Ježkovi oči, já se vždycky už vidím před těma, který jsou přede mnou. Ono se to pak vždycky tak hnusně pohnojí. Jo, teď si to pohnojil on. Počkej, si tě chytím. Stůj. Nechci. Dobře jsem to ještě viděl. Jo, to bylo dobrý. Hezky jsem to pořešil. Ano, dozadu se sklouznu. Drž si zadek, ano. Tady moc neblbnout. Taky moc neblbnout. Vybrat pěkně, ne pod plným, dobře. Taky se tam mohl zvencnout ještě víc tou motorkou. Jej. A řekněme, že je to i trošku umění. Já už chápu, proč tam ten má tak velký level, ty vado, on je zase první, ty vado. Asi už je na ty dobytky agresivní zvyklý. Jasně, hubu si rozbiju, ne, dobrý. Jo, to byl pěkný jump. Dobře. Věřím si teďko na urvání další pozice. Kdybych já držel tu svoji nevymáchanou tlamu, ty vado. Vždycky to zakřiknu, vždycky, ty vado. A to je asi už v čabajce teďka. Ach jo. No to víš, že jo. Tak si jedně, to už úplně jedno zase. Už jsem zase rezignoval úplně na všechno. A už mi ten závod zase přijde strašně dlouhej. Jak nejsem první, tak je to hrozně dlouhý. No, dobře. Do pozici bych si ještě možná mohl vzít zpátky. Dobrý, to jsem ještě urval. Podhráblo. A jinak zvuky taky nejsou vůbec špatný v té hře, to bych taky pochválil. Jsem možná i v recenzi i snad zapomněl. Ale i zvuky jsou moc hezký. Tak.
Liškovi v oči. Já si to vždycky poseru sám. Vždycky strašně vehementní, ty vedo. Chci rychle to projet. A prc toho. A poslední snad aspoň nebudu, když nic jiného. Spíš je to takový blbý, když si dáte stejně online, když tak tady jedete proti jednomu soupeři, který ještě evidentně matchmaking buď nemá lidi, nebo je taky celý takový nějaký šiblej do hlavy jako celá hra. No jo, tak prostě ježiši. Jsem tam neviděl přes tu jeho šišku, ty vada, malem jsem to zase napravil do té bariéry. Kriste pane. No tak to už, já možná ještě bych i to poslední místo mohl dát, helejte normálně. Byste to radši měli ukončit, protože normálně už to začíná smrdět nějakým failem. Oni i ty zadní příčky nejsou špatný, ale... To každopádně nedořek, že když potom si jedete ten online, doufáte, že poměříte síly s někým skutečným, a ono z nedostatku hráčů nebo z ledabilýho matchmakingu vám to hodí jednoho člověka, který je evidentně teda někde trochu jinde než já. Tak si potom taky moc nezajezdíte, nebo respektive vás to moc nemotivuje a řeknete si, no tak to se na to můžu 10-20 a jezdit si sám a svým způsobem budete mít pravdu. No a teď jste to zase viděli, předtím než jsem odstartovala časomíra, tak zase si prostě hra řekla, že jí něco schází a zase lehký freeze a... Tohle jsou chyby, které tam jsou od prvního dne, podle vyjádření autorů. Vědí o nich, pracují na jejich opravě, já jim pevně věřím, držím palce, ale no, tak nakonec to nebylo tak špatný. Čtvrtý místo i s mým stávým kolegou. Jinak děkuju. Jsem rád, že na tom nejsem sám. Kdo začne hezky a pak místo, aby šel líp a líp, tak jde hůř a hůř. To už tak bohužel bývá. Já to mám právě v tom online úplně opačně než v té kariéře. Tam začínám špatně v té kariéře a vždycky se dostanu hnedka na první místo. Tady to mám úplně opačně. Špatná karma. Už nechci pokoušet štěstí tady s tím chlapíkem znova. Jaký udělat sumár sumárum? Sumář je takovej, že pokud si o té hře chcete přečíst i to, co jste třeba neviděli, tak ji najdete u nás na xboxwebu.cz. Já jsem tomu osobně dal 6 z 10. Přemýšlel jsem i na 7 z 10, ale upřímně přes ty chyby a přes to nevyladěné technické zpracování a tu zdrcující umělou inteligenci jsem jednoduše nemohl dát víc než jenom těch 6, prostě mi to nedalo. Je mi líto, jestli tím urazím něčí city, komu ta hra přijde ještě nalíp, ale bohužel nedá se svítit. Třeba si Milestone zlepšej náladu a u mě aspoň takovou reputaci tím, až vydají Gravel za 9 dnů nebo za 8 tak nějak. Tady k těm závodům je to teda všechno, sledovali jste Monster Energy Supercross, já vám moc děkuju za vaši společnost tady u toho streamu. Určitě se uvidíme příští týden, u čeho přesně vám teď nepovím, minimálně ne přesně, takže se na to radši vykašlu, abych vás lákal na něco, co pak nakonec zase nebude. Každopádně jistý je akorát to, že zítra se na vás bude těšit kolega Lukáš, Luk83, který se podívá na druhou nebo na nabídku druhé poloviny tady toho měsíce, co se týká programu Games with Gold, vytáhne Assassin's Creed Chronicles India. Takže zítra u Indiánů.
Jak by si myslel Kolumbus? Já dělám si srandu. Zítra v Indii, asasíním a já vám moc děkuju, za mě je to všechno, mějte se pěkně a čau.